Ten prodlužuje Tokošovi. A Matoušek tam teď neúspěšný, tady na to v obrovské ráně a vedení se přitihnout pěničkou. Na druhou stranu může vyrazit Hemerka, ten prochází s obrovskou rychlostí. Hemerka, výborná střela a na dorážku se na... Ten se snažil najít Komárka, ale komu to nedoputovalo. Pekček není úplně nejrychlejší od Chorovských a tak Suchánek opět zajímavou šanci a Tokoš doráží tuto. Ten Munčochář, ale okraden Ondruškem, takže teď se rodí zajímavá šance Chorova. Na jejím konci Marek Vávra s asist. Suchánek se snažil najít Zakonová, teď ale break na druhou stranu. Dufek perfektně, gol! Jakub Dufek, výbor! Munčochář běhl na střed, dal, tvořil na Hemerku, tady neobsazený Jan Natov s obrovskou porcí prostě. Za brankou je Podrázký, Ondrušek. Už se snaží najít Vávru. Míček propadává dovnitř, Komárkova snaží uřadovat Dufek, teďka Sraže no mantinelu. A tohle se bohužel Chodovu nepovedlo, tam došlo k Komárek zvolil na Vávru, tady Podrázký, ještě před brankou Mikuláš Komárek, který ještě neřekl.